Tak, ahoj lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska z auta, dneska máme pracovní den, v minulých videích jsem byl na chatě, takže se tam točili nějaký dotáčečky a tak dále. Teď už pojedete, uvidíte takový ten formát videí, co chci vydávat. A to je tak nějak sumarizace celého dne, ale hlavně tam mít auta. To je můj požadavek, hlavně tam mít prostě nějaký znalosti v autech, nebo nějaký natáčení s autama. Tak. Dneska se jdeme podívat na dvě auta, jedno je Volkswagen Caddy, má málo najeto na to, jaký to je rok, tak má málo najeto, prodejce mi to vychválil, takže uvidíme. Druhý auto jedeme pro rodinného známého, nebo já nevím, jak to říct, ale prostě pro dobrýho známého, dobrýho kamaráda, rodinného prostě příslušníka, nevím, jak to říct. Ten chce Škodu Citygo. Říkal, že na to nespěchá, tak já jsem říkal OK, tak já jsem za 4 hodiny tam. Zrovna dneska se to naskytlo, že tam opravdu toho moc nemám, protože jsem podovolený a teď se to zase prostě rozjede. Ještě bych chtěl říct, jedu teď do bazaru, tam mi to vychválili tu Caddy, uvidíme, jaký to bude ve skutečnosti. Je to dobrý bazar, já jsem tam nikdy neměl špatnou zkušenost jako s prodejcem. Jo, byly tam špatný auta, byly tam i dobrý auta, ale nikdy nemůžete soudit bazar podle toho, jaký měl auto. To nejde, protože opravdu v každém bazaru je dobrý i špatný auto. Takže na to bych vás chtěl upozornit. Jestli točím špatný auto, neznamená to, že ten bazar je špatný, prostě špatný auto. Opravdu v každém bazaru je dobrý i špatný auto. Nedá se podle toho vůbec soudit bazar. Takže to bych chtěl takhle říct. Úplně jako na začátcích, že když budu točit nějaký špatný auto nebo horší auto, tak to není nic proti tomu bazaru. Jo. Doufám, že to bazary pochopí, že prostě natáčím videa. Myslím si, opravdu to není, že bych chtěl uškodit. Jo. Já točím prostě to, co vidím, to, co si myslím, to, co řeknu a to točím. Jo. Takže jeden bazar bude mít špatný auto, nevadí, jedeme dál, já tam pojedu klidně dál a třeba bude mít dobrý další auto. Jo, samozřejmě mám nějaký bazary, který mám takový jako na černý listině, kde se nechovali úplně fair nebo takhle, tam nejezdím, to ani neuvidíte ve videích, tam prostě nejezdím, ty mám na černý listině, že třeba podvedli nějak moje zákazníky nebo takhle, nebo jsem tam řešil nějaký problém. Takový bazary mám na černý listině, nebo že se tam chovali arrogantně, hnusně, tak to zákazníkům říkám, že tam nejedu. Že si budou buď muset najít někoho jiného, anebo že pojedeme jinam na nějaký jiný auto. Jo, ale takový videa z těch bazarů neuvidíte, protože já je vůbec nebudu ani prezentovat nějak nebo zmiňovat, vůbec se nechci nějak jako to. Ale nějakou černou svoji listinu mám, je tam pár bazarů. Takže tímhle tím bych chtěl říct autobazarům, co na to třeba koukáte. Není to vůbec nic myšleného proti vám, že bych vám chtěl dělat nějakou negativní reklamu, když budete mít nějaký horší auto a já to budu mít natočený. Jsou to jenom auta. To říkám furt, jsou to prostě jenom auta. Každý bazar má prostě dobrý i špatný auto. Neklapne jedno, vůbec nevadí, jdeme dál, klapne další. V dalším videu vás zase vychválím. Jo, stejně u toho bazaru se jedná především o nějaký jednání. Když bude arrogantní prodejce, bude mít hezký auto, tak já se v tom videu budu tvářit blbě, protože prodejce je arrogantní, prostě je tam na mě hnusnej, nebo takhle. I když má pěkný auto, tak prostě ho nevychválím. Jo, když se ke mně někdo bude chovat hezky a bude mít pěkný auto, tak není problém, já řeknu, hele, super auto, super jednání, super bazar. Jo, v pohodě. Když budou mít dobrou náladu, když se budou chovat hezky, ale budou mít špatný auto, řeknu, hele, není to pro mýho klienta tohle auto prostě, no. Ale jdeme dál, další auto třeba bude pěkný. Vůbec mi to nevadí prostě, jo, je to moje práce prostě, každý den vidím špatný i dobrý auta. A vůbec se nejedná o to, kde to auto stojí, vůbec. Tohle bych chtěl říct jenom takhle na začátek. Bylo to trošku zdlouhavý, ale já to musím vysvětlit, protože lidi mi tam i psali pod video, ježiš, do tohohle bazaru jsem chtěl jet, tak tam už nejedu. Vůbec tohle nedělejte. Jo, opravdu, jak říkám, je to úplně jedno, kde to auto stojí. Je to jenom auto a prostě je buď špatný, nebo je dobrý, nebo je průměrný. Není nic, prostě je úplně jedno, kde to stojí, to auto. Tak jo, konec kesu, já už jsem tady.
jdeme na to a uvidíme, jak to auto bude vypadat. Doufejme, že to bude pěkný, jak to vychválil prodejce. Každopádně bazar dobrý, já jsem tady nikdy neměl špatnou zkušenost, takže bych se toho tady asi nebál, ale jdeme to prověřit. Tak jo, jdeme na to. Auto vypadá hezky. Nevypadá vůbec špatně, jdeme to naměřit. Jinak tohle měřičko je super, jsem s ní strašně spokojený. Vůbec dneska sehnat jako kvalitní měřičku je fakt jako problém. Ale tohle je dobrý. To je nějaký zafláklý. Tak zkusíme ještě přetřít. Tak, jdeme to v rychlosti naměřit. Uvidíme, jak na tom bude. Tak. Tak tady máme nějaký... Tak tady to dostalo ránu. Říkám si, kdyby jsme to postavili sem, přímo k těm hubám, takhle mezi těmi střechy. My jsme sem tenší, ale tady je vypínač, ale zástupka taky žádná. Ale tady spousta starých baterií, takže by se z něčeho mohli uživit. Tak. Tak a tady bude... Tady to dostalo ránu. Tadyhle je nejvíc. Tady je nějakých... No, ty jo, ale to nebyla malá rána asi. Uvidíme, no. Samozřejmě tady prostě 2 mm kitu. Tak. Ne, vůbec klidová, to natáčím pro zákazníka, takže to je v pohodě. Tak. Tak, to je už regulák. Tak jsme měřili, takže jedinou ránu to dostalo sem. Tak. Jo, tady byl sundovaný kufr kvůli té nehodě. To je origo barva. Ale tadyhle je taky lehký kit. Tady je to i vidět. Tak, hned vám to ukážu. Tady to bylo bouraný, to auto. Jak vidíte, tohle není originál ani náhodou. A nebylo to asi málo teda bouraný, no. Je to tam docela zmuchlaný. Nárazník musel být měněný. Světlo podle mě taky. No, to nezačíná moc šťastně. Tak. Donesu baterku. Já si pak donesu baterku z auta. No, tady to bylo zmuchlaný, no. Jak vidíte, tady je to krásně takhle rovný. No, zasně se. Tak, tady je to rovný. A tady je to vykytovaný. No, tady ho taky. No, to není úplně šťastný. Fuh. Tak jo. Tady nějaký poškození. Jdeme to nafotit klientovi. Měl se mrknout. Já jsem to musel dát kutem, aby... Jo, tady byla kuna. To taky nafotíme. Jo.
Tak. Jdeme se zalít dovnitř. Přímě nejsem moc nadšený z té nehody, no. Z toho nejsem moc nadšený. Studený to je, to jen pán říkal. Něco tam trošičku zasyčelo. Mohlo být třeba servo. Tak, mrkneme se tady na ty komfortní prvky. Jak to tady vypadá? A tím se přehlídnem. Takže mám přiotevřený. Teď by to mělo zasnout, možná ještě mám nějaký dveře. Jo, jasně, kufr. OK. Tempomat to má, klimošku to má, výhřev sedaček hnedka zkusíme. Tamhle byly nějaký faktury a dokumenty, to vám úplně nechci natáčet, na to jsem takový opatrný. Kvůli nějakému sdělování údajů. Tak, ta moje sedačka topí. Tohle taky. Každopádně celkem je to auto vlhký. Celkově je to vlhký to auto. Podle mě bylo natepování teď někdy. Je to vlhký, všechno je vlhký tady. Jo, tohle taky hřeje. Jak podsedák, tak opěradlo zad, nebo jak se tomu říká odborně. Já nejsem úplně odborník na nějaký jazyční slova. Jinak motor jde hezky. Jako ten je hezký. Ten nájezd tomu autu bych určitě věřil. S tím problém nebude. Každopádně já jako jediný problém bych viděl asi tu nehodu. Ta mě docela štve, protože je to tam prostě kitovaný a docela dost. To mi nějak nedá spát, no. Ten kufr byl podle mě měněný. Ten byl podle mě měněný a tadyhle to dostalo šupu, no. A nikdo mi o tom neřekl, což mě překvapuje. Tak, no, uvidíme, jdeme to napíchnout a uvidíme na projízdce, jak to bude vypadat. Tak, jo, ten motor je hezký. Ten běží moc pěkně. Neviděl jsem tady ani žádný únik. Nic takovýho tady není. Frýdex krásně čistý. Je v pohodě. Opa. No, to je suchý. Je v pohodě. Mám tady hrozně super prodejce, nebo není prodejce, ale je to tady výkupčí. A hrozně super kluk, hrozně super, teď jsme kecali tady u auta, hrozně super člověk. A my to jdeme projet. Jako za mě to není špatný auto, to vůbec. Akorát ten roh, no. Nevím, jak moc to bude vadit klientovi, no. To se uvidí. Kouknu na brzdy, protože takhle jsem to moc neviděl, tak jsem u pomocníka. Nechci sundovat poklice, protože s tím mám takové zkušenosti, že vždycky, když sundám poklici, tak nějaká praskne. Jak je to měkký plast. Takže já to tadyhle endoskopickou kamerou takhle hezky. Má to světýlko. Projedu brzdy tímhle tím. Tak.
Tady ho vidíme kotouč. Kotouč má menší hranku. Tak, já jdu z druhé strany. Protože... Jo, hele, tady je nějaká kriminálka. Ty krása. Tady někomu dávají CRS. Tak. Ty krása. Doufám, že najdou na mě, tyjo. Že jsem někomu něco neprovedl. Jo, destičky, jak vidíte, opravdu 80%. Jak jsem říkal, klientovi do videa. Bohužel, teďkon tadyhle je takovýhle cirkus. Asi někdo jen tady ujíždí s autem nějakým a teď ho právě zatýkaj. Dělám si srandu, samozřejmě. Tak. Mrkneme se tady dozadu na tu destičku. No to manipulace s tím je taková obtížnější. Ano, jak jsem říkal, tak je zhruba 80%. To není absolutně žádný problém. Ty brzdy jsou krásný. Tak. Uklidím si to do toho svého bordelu. Unicorn kapesničky nesmí chybět. To musí mít každý kvalitní kontroler. Musí mít tyhle ty Unicorn kapesníky, jo. Podle toho poznáte kvalitního kontrolera. Tak. Tak, jsme po kontrole. Auto bylo za mě hezký, ale ten pravej zadek, nevím, jak na to bude reagovat klient. Byl tam kit. Jako takhle, těžko bude schánět hezčí auto, funkčnější auto, než bylo tohle. Ale bylo tam nějaký prostě, nějaký bourání. Nebylo to podle mě nic úplně vážného. Jo, něco tam bylo, bylo to nějakým stylem zmuchlaný, a byla tam škoda za 4000 euro, takže za 100 000 korun. No, nechám to na klientovi. Já bych si tohle auto, teď si asi budu trošičku protiřešit, já bych tohle auto asi doporučil. Ale s tím, že si pohlídat tu korozi a případně si to hlídat a průběžně opravovat, až to začne reznout, protože to začne reznout. Nebylo to trefený nějak jako vážně, že by tam byla nějaká velká oprava. Neohrozí to jakoby bezpečnost nějaký posádky. Ale prostě to tam bylo a začne to dřív reznout. To 100% prostě, to je na 1000%, už jenom podle toho zpracování, co tam bylo. Ale zase na druhou stranu tam bylo jinak všechno super. Všechno super tam bylo. Jediná mínus byl tenhle ten lak, ten roh. Já bych do toho šel, ono to nezrezne hned, až to začne reznout, nechat to u karosáře nějakého opravit za pár korun, zbrousit, vykytovat, stříknout. Takhle jednou za 5 let to udělat a bude klid. Jo. Zase prostě musíme být realisti. Najít nebouraný auto, aby bylo úplně super, jo, dá se najít, stopro, jako já to vůbec netvrdím, já se s těma automa setkávám každý den, ale vím, jaký to je hledání, jo, a ty klienti už jsou pak úplně deprimovaný, znechucený, protože jim jedu třeba na 3 auta a všechno to je opravdu ale špatný, opravdu špatný, mě to samotného štve, protože já pro ty klienty potřebuju to auto, jo, já potřebuju pro ty klienty kvalitní auto, protože já mám takových kšeftů, že mě pak, když to auto neklapne, tak najednou přibude další klient, jakoby. A já to tam nemůžu dát prostě. Já se pak honím hrozně, neodpočinu si, lítám od nevidím do nevidím. Takže já pro ty klienty potřebuju to auto prostě. Není to, že bych jim rozmlouval auto dobrý. Takže takhle to vidím, no. Já jsem realista a myslím si, že hezčí asi neseženeme. Ale je tady bohužel tato věc. Ty, ale tady je bordel. Já se... otočím. Podívejte se. Toho bordelu, co to je? Co to je za bordel tohleto? Jste někomu rozsypali nějaký polystyrény nebo? To je hrozný. To je úplně všude. Tyjo, ale tady ten kapesník je všude hnus.
Co to je za hnus? Tady to je jak na skládce normálně tato ulice. To je hrozný. No, nebudu vám kecat dál, jedeme na další auto. Tak, jdeme to naměřit. Jak to bude vypadat? Já mu budu fotit i fotky z měření. Kufr ukazoval o trošičku víc. Ale ono je taky možný. To má tak hraný blbě, že se hrozně špatně měří. Ten kufr ukazoval víc, no, tak uvidíme, jestli to bylo. Tady byly přelakované dveře. Tady byly přelakované dveře. Kolem 200. Dvěstě pade. A opravdu to vypadá jenom jako přelak. Tak. Blatník byl taky přelak. Jo, tyjo, tady je kytu. Tady je zase kyt. Tadyhle to bylo nějaký promáčklý. Jinak tadyhle je důlek. Nevím, jestli bude vidět. Tak. Tadyhle bylo toho kytu víc. No, tadyhle skoro 2000. Tady to bylo nějakým stylem zmáčklý. Tady na ten roh. Sloupek původní. To problém není. Každopádně je to rok 2013. A to auto má mít na to 31 tisíc. Což je masakr za 10 let, aby to mělo takhle málo. Střecha taky původní hodnoty, to je v pohodě. Blatník lakovaný taky. Tyjo, tady je zase kyt hodně, no. To se mu asi líbit nebude, tady je zase 1700. Dveře původní, ty budou podle mě. Sloupek původní, tady bych to potřeba někam strčit trochu ven. Jo, sloupek je původní, to je v pohodě. Tak, to je původní. To je původní. Je dobrý, že ty části, které na tom autě jsou lakované, tak se dají vyměnit. To je za mě výhoda. A samozřejmě už to něco zažilo. Tak, já si to uklidím. Koukneme pod kapotu. Hop. Jak to bude vypadat? Fredrix krásně čistý. Ičko taky. Je zvláštní, že to nemá sundovaný blatníky, i když byly kytovaný a lakovaný.
chladiče původní. Světla si myslím, že ale jsou taky původní. Světla nevím, jestli byly měněný, protože jsem nenašel štítky. Tady jsem našel jeden štítek, ale to podle mě na tom díle vůbec nemá být. Ale to je jedno, to bych kecal, protože to nevím s jistotou. Motor vypadá hezky. Přišel jsem na to, proč nebyly sundovaný blatníky. Tadyhle, jak vidíte, je červená barva na skle. Tadyhle je taky červená barva, takže ty blatníky lakovaly na autě. Což ale je za mě dobrý, protože to evidentně nebyly velký rány, podle mě. Tak. Interiér je nádherný. Ten je opravdu hezký. Tyjo, to páka. Jo, to byla špína. Dobrý. Hrozně pěkně to tady voní. Ale opravdu krásně to voní. To je hrozně pěkná vůně. To by mě zajímalo, co to je za vůni. Tady je nějaký flek na stropnici. Krásná vůně. Tak. Tohleto okno je dvojka, tohle trojka. Je možný, že to byl nějaký zlom. Trojka. Tady je taky trojka, sklo původní. Super. Za mě to zatím nevypadá špatně. Tadyhle je taková vypálená mlhovka. Zamlžená. Tak. Já se s tím pak vyjedu, ať máme víc místa a mrkneme se na to. První majitel byl Škofin, Rychnout nad Kněžnou, pak to jezdil někam do Jihlavy na servis. Tak, já s tím povyjedu. Abych tady něco nepobořil s tak velkým autem. Co to tam brdí? Spojka. Tam mlátí spojka. Spojka tam mlátí. Tak, diagnostiku máme čistou. Tam nic nebylo. Takže já si to uložím. Půjdeme to projet, jinak jsou tam hrozně rozpraskaný gumy. A mlátí tam spojka. Uvidíme, jestli bude mlátit i po projížce. Brzdí to hezky, to je super, ručka taky bere na obě kola, takže super, zrcátka to nemá, tady má teda. A no, já. Tak. Ostříkovače fungují, tempomaty nemáme, jo máme to jo, ne nemáme, nemáme, bývá tady tempomat vždycky. Tak. Jo, já se teda rozsvítím. Zkusíme klimošku. Jo, ta sepla. Já jsem ji slyšel. Pak se ještě stáhneme na trubky, protože teď
zimních měsících se to špatně odhaluje, nějaká nefunkční klimatizace. Každopádně by mi to zase opět ukázala diagnostika. Jo, takže s tím si nemyslím, že bude problém. Jako City Goučko to jede, no. Podvozek tuhej. Tadyhle nějaký na papíry, nebo na nějaký objednávkový systém. Uvidíme každopádně, jak to bude znít, až přijedeme, jak tam bude znít ta spojka. Ono by to klidně mohlo být tím, jak to stálo, tak se musí prostě prohejbat, no. Tak uvidíme. Okýnko tady jde jenom jedno. Tady není druhý ovladač. Uvidíme, co to je diagnostika. Za mě to asi nevypadá špatně. No. Má to teda na výměnu gumy, ale úplně. Ty jsou rozpraskaný, s tím bych se opravdu bál někam vůbec jet. Hned první moje cesta by byla do servisu, protože to někde akorát bouchne ta guma. A je tam to lakování, kytování, no. Ale je to na měnitelných dílech. Když s těma dílama budou problémy, tak se sundají a vyměňují se za jiný díl, koupí se na vrakovišti prostě pěkný blatník. Jo, ku příkladu. Nebo se koupí náhrada, nechá se stříknout náhrada, kit už tam nebude. Dá se to vyměnit, dá se to takhle řešit. Takže to za mě není špatný, no. Horší je, když je právě lakovaný, kitovaný třeba zadek, ta bočnice. Tak, mně se vybily brýle, jak jsem natáčel dvě auta najednou, nebo za sebou a nestačili se dobít. Tak vám to budu natáčet už sem. Za mě to není špatný auto, no. Klimaška funguje. No. Je dobrý, že ty blatníky se dají vyměnit. Jo, když je to třeba zadní bočnice, ta se vyměnit prostě nedá, nebo se musí řezat, což je prostě špatná oprava. Ty blatníky se dají vyměnit. Kdyby začaly zlobit, kdyby začaly reznout, samozřejmě tam je větší riziko koroze a tak dále, to znáte už. A může to začít praskat ten kit, protože je ho tam hodně, ale jinak auto nejezdí špatně. No. Uvidíme ještě, co ta spojka, jestli se nějak uklidní nebo ne. A no, jezdíme, uvidíme, jak to bude, až přijedem. To bude asi takový hlavní, jestli se ta spojka zpamatovala, anebo jestli bude furt mlátit, protože to by pak přestalo dávat význam, no, to auto. Jedeme. Teďkon, co jsem jel, vzal jsem zatáčku, a byl tam menší hub a úplně v tom prasklo v levém předním kole. Takže já si myslím, že tam je prasklá pružina, nebo něco s tím je. To je to divný tohle auto, mně už se to začíná nelíbit. Spojka, teď tohleto péro prasklo, nebo co se stalo, nechápu. Nevím, no. Tak, jedeme ze City Goučka, klientovi se to nelíbilo. Nelíbilo se mu to lakování a tý spojce nevěřil. Já se mu nedivím, jo, jestli to je prostě v nějaký cenový hladině, kde by to jako být nemělo, tak samozřejmě se mu nedivím. Já se v těch cenách neorientuju, prostě to nejde mít v hlavě. Co se týče toho auta, tak tam bylo to lakování. Na autě bylo tam ty plasty prostě od barvy a tak dále. Nebylo to úplně hezky opravený. Já nevím, proč tady jedou 40, když tady 70. No, byla tam ta pružina, ta spojka, bylo tam toho víc. Já takhle s odstupem času bych do toho taky nešel. Jo, většinou prostě zhodnotím to auto na místě, ale když je to takovýhle komplikovanější, tak se mi to musí trochu rozležet v hlavě, a co bych řekl tomu klientovi. Jo, takže ve finále stejně prostě záleží nejvíc na tom posledním rozhovoru telefonickým s tím klientem, kdy i zjistím jeho potřeby, zjistím to, co on vyžaduje od toho auta a co mu třeba vadí a nevadí. Jo, podle toho se hodně posuzuje prostě auto, co vadí klientovi a nevadí. Takže jedeme dál, budeme hledat dál. Věřím, že něco najdeme. To nebude problém. Tyjo, hele, jak mu to kouří, ta Audina. Ježišmarja. No, a tohle dejcháme, no. To je super. Jinak mimochodem koukám,
na tadyho video, nebo reakci na tadyho video na toho Brabuša. Moc pěkný auto. Moc pěkný. Nic, já mám jídlo, jedu domů a asi bych se vám takhle s váma rozloučil. Dneska jste viděli dvě autíčka. Obě dvě kontroly byly bez zákazníka a nebyli tam se mnou ani prodejci, takže jsem mohl natáčet. Auta to byla vesměs hezký. Jo, a nezapomeňte na ty komentáře, odběry, klasické zvaničky.